Čus, špekáčci, dneska vás vítám u dnešního videa ze hry Minecraft, konkrétně ze hry Survival Games na serveru survivalgames.cz. Tak jdeme na to! Máme tady první mapu, konkrétně je to City a vlastně princip tady ty minihry je strašně jednoduchý. Vybíráte chesty a jste prostě všichni v PvPčku. Všichni proti všem, klasický survivalky, takže jdeme na to. Tak, teď se připravíme, vylutíme tady něco, no, tak jsme jako nic nevylutili. Já dělám taktiku, že jdu vlastně sem, on mě jako schodí asi, protože je hajdelák, ale vlastně jdu sem, do tady toho baráčku, tam jsou dvě česty. Jedna tady dole, kterou si vybereme. A zase opět tam nic není. Až něco bude, tak budeme fajtit o život, man. Tak, no. I'm so unlucky, man. Takže, tak. Tak, už máme nějaký základní věci. Tak. Lucky bow. Tak vlastně kompasem vidíte hráče, který ho máte nejblíž. Já taky se omlouvám za můj skvělý mluvící skills. Ale tak víte, no, první video z Minecraftu. Bombička. Tak, snažíme se tady zajebat Radixe. Ježišmarja. Fuj, no, moje PvPčko dneska je na modu brazu, takže snad ho tady vyskýlíme někoho. Ježmarja, to je tak to. Když tak do komentářů mi můžete napsat návrhy na nějakou minihru, kterou bych měl hrát, protože totálně nevím. Ale ne, bude asi pár videí z survivalek, protože vlastně když zapnu Minecraft, tak hraju jenom survivalky. A asi tak, no, takže 22 bloků, a jako kde je hajdelák? Jo, tamhle je barák, ok, se za ním vypravíme a zkusíme nějak pošéfit. 3, 2, 1, kurva. Ne. Hej, tady. Ne, oni jsou nahoře, že jo? Ježmarja. Já vždycky řeknu, že jsou nahoře a pak úplně mě to ukáže na jiný směr. A jsem dezorientovaný jak nějaký fakt jako Yoda nějaký. Ale fakt jako nevím. Hej, hoši. Nehrajte si se mnou na schovávanou. Já to neumím hrát. Taky mi můžete napsat do komentářů, co takhle děláte v novém roce, no novém. No prostě je už březen, no, takže už moc nový není, ale tak co už taky my jsme měli jarňáky jako první, takže ale to asi nikoho nezajímá. Taktéž mě můžete sledovat na twitch.tv/homerxxl, streamu prakticky každý den, takže se na mě můžete podívat a napsat mi tam třeba seš tlustej kokot nebo něco takového. To potěší prostě. Ne. Mám v píči. Oh shit, my jsme nějak lucky. Tohle se mi nelíbí, my jsme strašně lucky, hej. Takže se jdeme kouknout. No, ne, brácho, uklidni to. Uklidníme se tady. Uklidníme se. Zase nepotřebujeme tady velký přetlaky. Když jako proč ne, jako... Joha, oni dva týmujou. Do prdele. No, tak jsem v píči. Ne, co? Jebím. Spambovuju, protože tohle prostě nemá smysl. No, vidíte, no, takže první arena se nám moc nevydařila a jdeme na další. Máme tady druhou mapu a je to Mazeville, myslím, že jednička, ale to je jedno. A jdeme tady někomu vyprášit kožíšek, když jsme ty
hočičí pacíčky. Takže, zase klasička na středos. Oh my god. Tak a jsme celkem v plnce. A vlastně uděláme, že je hodný, jak je to hodný zlý policajt, nebo já nevím, hej. A tady zabijeme tady toho dalšího, Diamond Mečáka. Aha, tak šrekíš zase. No nic, tak... Tohle by byla druhá arena a přesuneme se na třetí. Máme tady třetí mapu a tentokrát je to Airport, myslím, že se jmenuje. A tamhle máme toho šrektiče, tak ho musíme vyrektit, když se jmenuje Rektič. Protože on nás vyrektil už tolikrát, že si nedokážete představit ani... Kolikrát to bylo, hej. Tolik jsem ani nenachcal normálně, hej. Prostě šrektič je prostě rektič, no. Tak máš asi smůlu, brácho. Víš to? Zmrde. Skurvený. Vyjebaný. No pojď. No pojď, man. No maminka volá. Večeře. Večeře. Zmrde. Haha, máme ho. Máme ho? Lidi, co si myslíte o něm? Prostě on dělá frajera? No a teď děláme frajera my, takže easy one tap. Ruop, vole. No, co si myslíš o sobě vůbec, strapáku? Jdeme na ně. Jsme naegovaný, protože jsme dali šrektiče. Takže teď vlastně zase je... Nudné vybírání čestek. Tak. Hlavně důležitý je si prostě protřídit inventář, aby to nebyla taková smažka tam a taky hlavně se, že tady ty, co vám doplňuje jenom jeden hangar bar, aby vám to tam nezabíralo místo v inventory. Hej, tak tady je celkem dobrý loot. Jako, ten zapalovací meč je hodně dobrý, ten používejte hodně. Protože vlastně, když dáte tady ten, tak vlastně tím ho zapálíte a když hnedka dáte tady ten, tak prostě ten týpek padne jak nic, jak bukvica ze stromu, prostě. Tak, tady asi nic zajímavého nebude. I když nějaký kina tady je, no. Doufám, že je tady v tom a že není nahoře, já nevím přesně. Jo, když tak mody, co používám, armor. No prostě, že tady nalevo hey, vidíte armor. Teď je někdo úplný kokot a wake-upuje mě na TS-ku, takže se omlouvám. A no nic, jdeme lootit a doufám, že narazíme na nějaký týpky. Se vylutíme tady na full iron a zkusíme něco pošéfit s tím. Ještě jenom helmu a pak jdu na povrch a zkusím něco zahrát. Ale uvidíme no, dneska. Jsem to hrál pouze hodinu, takže... Jak jsem říkal, uvidíme. Šmare. A fakt se ještě jednou omlouvám za můj komentář, ale nějak prostě se necítím ve své kůži. A hlavně nevím jak komentovat, budu se to muset naučit. Takže snad postupem času to bude lepší. A nebude to takové, že hej, úplně jsem vystresovaný z toho a tak. By the way, můžete mi taky napsat do komentářů. Co škola, jestli chodíte na základku, nebo do jaký třídy chodíte, nebo... Jestli jste propadli už, nebo nevím, jestli chodíte na střední. Když tam nějaký obor. Víš co, protože jako, já chodím na IT a je to jako hovno, no. Takže nikomu nedoporučuji chodit na Vejlovu školu. I když jako, když chcete, jakoby, hej. Když chcete prolíst, prostě jako v základce, prostě nic navíc skoro. Jakože jo, hej, nějaký ty předměty, ale není to tam až tak těžký, jako třeba na základce jsme to měli těžší, a co je celkem jako drstý, no.
ale teď už spíš jako víc seru, no, na tu školu, je to takový hej, že jo, pokusím se to dodělat, no, a uvidím. Hej, tady je ten kinát, no, takže mu navalíme kombo. Nemáme šípy. A on nám dá ten téčko pod sebe. Lalalala. Zase hoří trapák. Jo jo jo, laglo se to. To se mi líbí, když se mu to lagne. A jdeme na to. Máme lepšou mečouna. Nebo nějaký kladivouna spíš máme. Prostě, že už tohle není mečouna, ale hey, prostě kladivář. Zase ten wake up, hej, já si budu muset, další video si budu muset, hej, normálně vypnout TeamSpeak, protože tohle není normální, aby mě tady někdo takhle wake upoval. Ještě jeden wake up a dám někomu ban, hej, to mě nebaví. Jan Veselý, no, tak to jsem v piči asi. To znám, ten tady dává dobrý PvPčko. No, ale... Tu jsme ho fakt dali. Lol. Aha, tak tady jsou zase ty kokoti, že jo. Prdelevo. Co jim jebe? Jakoby tady ten týpek ani to PvPčko neumí. Aby jsme se jako byli v obraze, no. Já, zabili jsme i ty první týmery z první mapy, takže... Tady ten run celkem podařený a uvidíme, jestli tady toho vydrbeme taky. Já doufám, že snad jo, ale prostě no. Uvidíme, uvidíme, uvidíme. Nic není stoprocentní. Hlavně, hej, zkusím na něj hodit ten potion. Ta poison. Není potion. A zkusíme prostě na hrubou sílu to do něj. Toho ho prostě umlátíme. Nebo možná ne, ale... Jo, vyhráli jsme, takže máme tady první výhru. Fuj, jsem se zapotil. Fuj. Tohle byla super hra fakt. Ježišmarja. Celkem do skillu všeho. Že... Fuj. Střih. Takže máme tady předposlední mapu, startuje to strašně rychle, je to na mapě City a jdeme to zandat jako tu předchozí. Nebo nás zase někdo zabil na začátku, že pane Šrektič? Nikdy nezapomenu. No, jo, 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 fakt. Ne. Jdeme, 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 běž rychlejš, rychlejš. Rychlejš? On má damage, rychlejš, ale... No, tak tohle rychlejš úplně nebude. Jedem, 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 jedem. F5, dáváme se dozadu a... Snad nás nechá bejt, fakt. To teď musí, ne? Tam máme nějaký věci. Takže takhle. Ježmarja. Nervíčky z toho týpka, protože ten by nás jako slušně porektil, no, s tím diamečem. Teď už možná ne, ale já nemám hunger bar, takže taky polehčující okolnost pro něj, takže uvidíme. Taky vím, že hodněkrát říkám takže, prostě, ale, nebo prostě, nebo já nevím. Tady ty různý slovíčka, ale to je prostě, ha! Už je to tady znova, hej, já radši nebudu mluvit nic. Takže uděláme si takový tichý let's play. Ne, kecám. Takže, ty, zase to tak, že. Maně, hej, přijďte mě někdo zabít, prosím. Taky jsem přemýšlel, jestli nemám natáčet nějaký vlogy, nebo něco takového, no, vlogy, spíš takový skeče. Takže mi když tam můžete napsat, co si o tom budete myslet, nebo něco takového, protože... Hmm.
Nemáme hunger bar, ale my se nebojíme, my jsme správní. No, tak se bojíme. Bojíme se. Mám moc dobrý armor. Bojíme se. Utíkáme. On jde za náma. Ne, smiluj se nade mnou. Bracho. Už běží. Aha, dobrý. Tak to jsme v píči asi. No. Takže předposlední mapa, nic moc. Tak uvidíme, jak to bude na poslední mapě dnešního Let's Play. Jdeme na to. Máme tady poslední mapu. Tentokrát je to San Andreas, což je moje nejoblíbenější mapa. Mám nejlepší taktika jít do tamhle toho baráčku, ale uvidíme, protože tam jsou tři česty a většinou ty tři česty nikdo nevybírá. Většinou se vybírá jenom ta první, ale on tam jde a pak, takže tady to bude takový dlouhý, ale jdeme na to. Takže hej, jestli slyšíte rodiče, tak já se omlouvám. Ale prostě s tím nic nedělám teďko, nemůže se řvat, že jo? Že natáčím. Takže asi tak. Tady to je super, jít do tady té arény. A vlastně tady máte strašně moc čestek. Tamhle je sice jedna, ale proto nechodím, protože nejsem žádný Tarzan. Protože hej, kdybych lezl po liánách, tak se to se mnou strhne všechno. Protože asi nejsou stavěny na takovou váhu, takže... Tak, máme tady nějaký základní věci. Hashtag pískání a jdeme někoho zandat. Jo, vítám vás u dnešního Let's Play. Ale než jak my už Let's Playujeme. La, já jsem strašně trápný, jo. El Niga. Ježišmarja, ne, nemůžu být rasista, Již, hej, máte rádi, muže s ní pleti, já celkem jo, hlavně, když na mě vytasej ten jejich kak, já neodolám. Feels fucking bad, man. Ježmar, já jsem tak trapný. No nic, tak jdeme na to. Liči 12, hej, toho si pamatuju. Ten je taky celkem dobrý, takže uvidíme. A Mondaze, no, tak ten už není Mondaze. Odpočívej v pokoji. Dáme dropando a doufám, že mi spadne něco diamantového. Ježmarja, než to nažeru se to trvá si v melounu. Oh shit. 3 golden apple. Gapple, takzvané. Se mi celkem lubí. Elinga. Aha, to není Elinga, ale Elinga. Ale tak Elinga trošku zní líp, ne? Co myslíte? Ježmarja, tamhle ten liči. A já jdu radši do píče. Lalalalalala, nevidíš mě, ne, vůbec nemáš kompas, ne. Klidek, lalalalala, nevidíš mě, mě nikdo nevidí, jajaja. A teď tady polezu, takže mě uvidíš, ale vlastně neuvidíš, protože když mě nikdo nevidí, tak mě neuvidíš ani ty, lalala. A tohle je to nejhorší rým, co jsem kdy složil, nebo já nevím, co to ani je, ale prostě něco říkám, protože nevím co. Takže asi tak, a teď mi možná vtrhne do pokoje máma, takže uvidím. Doufám, že ne. Než taky řeknu, aby pozdravila do videjka, takže uvidíme. Ne, tady jsou ty dva týmeři, ty nemám rád, to jsou ty furt ty stejný, který potkávám. A dali jsme vůbec kill? Ne? Hej, žije 7 lidí a nedali jsme ani kill.
A tady je nějaký pleb. Žalud.cz. Dobrý žalud, no. Ale, no. Ten pocit, když to byl asi jediný náš kill tady tý hry. Tej tý arence, takže... Česta. A to se mi nelíbí, prostě, hej. On je teaming zakázaný, jakoby úplně ten totální. Že bejt vedle sebe a tak. A prostě oni to tam stejně jsou. Prostě to je jedno asi. Jako... Tady hodně lidí za to dostalo ban, asi před měsícem. A teďkon už se to tady zase neřeší, tak jako nevím, no. Když tady by se si chtěl někdo zahrát, tak je to normálně... Surreal Games, a.k.a. Gameru server, a.k.a. největší československý server, teda aspoň doufám. Někdy taky můžeme natačit na Qplay. Když tam mi fakt napište, z jaký minihry mám natáčet, protože... Nevím, tak s PvPčkem doufám, že další Golden Gable prostě. S PvPčkem nemám úplně problém, ale parkour to by byla velká sranda, no. To by byl, nebo fail u rozbitých klávesnicích, že bys prostě, že byste to ani nechtěl, jej. Jo, by the way, 2338 killů, což je celkem polička. A máme tady Predátora, který ho asi nevypnem. OK, ten měl věci. LOL. Hej, tak už máme full iron. No, ani to nebolelo, no, bolelo. A radši nic neříkáme. Tady to bylo nejvíc těsný, kolik mi vůbec zbylo. LOL, teď jsme vlastně 3 na 3, že jo? Tak to je v piči. Jsem slavný, jo? Nevím, jo? Nejlič, já jdu do něj ze zadu, prostě jdu do něj. Protože on to tady nejvíc vyklápil. Si musím jít do něj. No. Zabiju, vole, spíš tady to. No ne. Co? Jebe mu? No nic, tohle to by byla finální mapa. A doufám, že se uvidíme u dalšího videa, který by mělo být minimálně do týdne. A díky moc za zhlídnutí, můžete dát odběr, like, subscribe, všechno, i když jsem to už říkal. Děkuji moc. A see ya, guys. Tschüss. Lop.